What's up, vidíte u dalšího videa. Dneska jsem tady společně s Mikem, Baxem a Vendrym. Čau, hoši. Čus. A rozhodli jsme se, že si zahrajeme trochu Fortniteu, a to přesně Probhunt. Máme tady vytvořenou tuhle special mapu plnou sněhuláků a teď se jeden z nás stane sněhulákem, no a my ho budeme muset najít. Budou tři kola, každý se můžeme zeptat na tři otázky a budeme mít tři náboje. Myslím si, že víc to nemusím popisovat, pochopíte to hned, jak začneme hrát. Jdeme na to. Majku, budeš sněhulák, my všichni, pojďme se otočit, ať na něj nekoukáme, ať ho nešmírujem. Yes, a Petr si tady mezi tím jede. Počkej. Ok, já jsem tady. Jo, moment, hoši. Pojďme. Musíme hádat. Moment, au, nech mě. Tak jo, hoši, abyste to pochopili, máme tady udělaný řádky 1 až 9 a dole jsou oddělený plochy třema různýma barvama, takže Majku, nacházíš se jako sněhulák v oranžovém poli? Já si nejsem jistý, počkej. Tak máme, pojď. Nacházíš se v oranžovém poli? Jo, oranžový. Yes, dobrý, hoši, takže já teď mám jednu střelu, kterou můžu použít. Jaký sněhulák působí podezřele? Na poprvý, pojď, dělej. Já jsem to dal na poprvý! OK, dobrý, takže to bylo jednodušší kolo, než jsem myslel. Ve chvíli, kdy jsem ho zabil, tohle nebylo ale stagenutý. Jako sorry. Tak mega vypadá, to je rigged. Jako sorry, ty jsi stoupnul prostě na tamhle ten strom, že co jsi čekal? Zabít, ale no to je právě že čekaný a tolik zbyt nečekaný, že jo? OK, dobrý, takže já získávám první bod, tím pádem se stávám sněhulákem a OK, pojďme to restartovat, já se jdu schovat. OK, jsem tu, hoši, všichni se prosím otočte pro mě. Hezky. Jsi další? No jasně. Hele, můžeme si to udělat složitější, já si tady takhle poberu tyhle sněhuláky a trošku vám je tady rozházím, aby byli na nezvyklých místech, abyste si to nemohli pamatovat. Dobře. OK. Dobrý, a teď se stanu sněhulákem. Nekoukáte se? Nenič. Nekoukáte se, jo? Ne. Nekoukáme se. Dobrý. Pěkně asociální, přesně jak bych to jsem rád. To jsem rád. Jsem rád, že jste asociální. Můžeme začít hrát. Ej. Tak jo, hoši. Kdo bude mít první otázku? Pojď na cít. Mám já mít první otázku. Nacházíš se v černém políčku? Ne. What? Nenacházím se v černém políčku. A můžu vystřelit? Můžeš vystřelit. Ne, teď právě můžeš vystřelit. Potom, co se zeptáš. Ne, jako musíš, víš co. Musíš. To jsem nebyl já. Dobrý, nevyšlo vám to na první pokus. Tak jo, kdo jde dál? Pedri, pojď. Pedri. OK. Jsi pod stromem? No, můžete se všichni otočit, prosím? Ježiše. No. Kamo, jak tam můžeš? Jste otočený? Aha. Ano, jsem otočený, pojď. No? Teoreticky ano. Tak můžeme se otočit zpátky? Ano, můžete se otočit zpátky. Teoreticky ano, dobře, to bude klíč. Kamo, on bude na píli, kamo. Tak. Kamo, ty dva vzadu vidíš, že? Já sebe vystřel toho zadního. Já je vidím. Jo? Není. Ajajajajaj, to jsem nebyl já. Majku, pojď. Takže, ty jo, ano, jsou tu dva stromy, takže jsi na oranžový? Ano. Tak ten je jasný. Ne. Ale jelikož jsi musel otáčet, tak to znamená, že jsi nekoukal na nás. Jo, jasně, já již říkám, který je. A říkal, že teoreticky ano. A neviděl bude... strom, kamo. Já vím, který to je, přesně. Já vím, jo, neviděl strom. Kamo, to je úplně obvious. Dáme to? Ne! Cože? To jsem nebyl já. Nemůžeš, počkej. Kdo jde dál? Musíte, první kolo je pryč. Ano, Baxi, můžeš mít otázku první. Nebo já jestli si věříš, otázky, tak střílej, jestli si věříš. Ne! To? Ajajajajaj. Kamon, budeme do toho semaforu, ten vpravo otočený zády, kamo. Tak jo, kdo jde dál? Vedry. Odstřel ho, kamo, už se neptáme. můžeš se zeptat, Vedry. Jsi v poslední řadě? Můžete se otočit? Těžko.
On se vždycky upraví. Já se zadím, že nikdy není na stejný. Ne, přísám, to je zase pravidlo, musíme se dávat zpátky. Ano, jsem v poslední řadě. OK, tak kámo, jako... To musí být vám. What? Dobrý, Majku, pojď, zeptej se. Já nevím. Konec okay, druhého nevím. Kola. Koukáš se směrem ke stromu? Ne, nekoukám. On čumí na nás, ne? A je na oranžový. Celou dobu se nám směje do ksichtu přímo. To? Ajajajajaj, poslední tři střely. Máte poslední tři střely, Baxi. Mente, můžu další? Jdu další, ano, můžeš. Jsi v pátý řadě. Moment. Můžu vám se otočit, nebo ne? Ano, mám, jsem v páté řadě. Jsem v páté řadě. Tak jsem poslední tam. Tam je asi jedinej. O, Mente, kamo. Ne, o, ano, jsem to já. Zabij, rychle, jdeme do té hry. Pojď, zabij mě. Ano, děkuji, gratuluju, hoši. Vy jste bez dvou kol, byste normálně prohráli, kdybyste to jako už neuhádli. Dobrý, takže Bug se schovává, my se jdeme otočit a jdeme na další kolo. Děkuji. Pojďte, jdeme trsat sem do rožku, ať Bug si tak můžu? Klídečku. Já jsem otočený. Taky. Všichni jsme otočený. Oh, ještě yes. Ještě takovou kolo, jo, bude trvat. Tohle delikátní proces, který bohužel já nemůžu nějakým způsobem zrychlit, musíte bohužel pochopit. V pohodě, čekáme na tvůj delikátní proces. Takže. Můžu začít? Ano. Já možná vím, tyjo. Seš v černé? Ne. Tak nevím. Není v černé, ok. Takže moment, podívám se, na koho bych chtěl střelit. Dobrý. Tak Vedr, pojď. Já teďko jo. Tyjo, tak... Černý není, je to... Oranžová nebo bílá? No... ty vole... Jsi v zadních třech řadách? Ne, to je dobrý, to je dobrý. Tak to ti neodpovím. Ne, to může. To může vyjádřit. Jak v posledních řadích třech řadách? Co je to sakra? No, máš tam prostě řady, máš tam řady, kámo, tak jestli seš poslední. No to je fér. Tak dobrý, tak máme první, se otočit. Tak já to formuluji, tak jsi první nebo druhý. Dobrý, jsme otáčený. Otázky jsou jenom ano, ne, takže počkej, seš... Počkej, já se musím podívat, otočte se. Musím seš v zadních třech řadách, nebo ne? Už jste otočení? Ano. Dobře, tak vydrž. Maxi. Není. Můžeme se otočit? Můžete se otočit. Dobře. Takže to znamená, že je v prvních třech řadách, to je úplně jednoduchý. Dobrý, takže teď se nám to ulehčilo. Je jich těch 7, ne? Ne, není. To není? To je 3-3. A jo, sakra. Což znamená, že... No, můžeš okay. Si vyřešit. Máme teď 18 políček. Baxi, ty se teď hejbnul, že jo? Ne. Nebo jo? No já nevím, tady se hnul... Počkat, já se zeptám. Jsi v oranžové? Ne. Nejsi v oranžové? Myslím si, že ne, můžu to ještě překontrolovat, ale myslím si, že ne. OK, tak když se nejseš jistý... Ne, nejsem, na 100%, okay. Já jsem to platil. Yes! Ne! Oh. Yes! Ale nebyl jsem oranžový, vidíte to? Vyprout! Nebyl, ty jsi byl na rožku, dobrý. Ale toho jsme dostali brzo, tak kdo ještě nebyl, jděte se schovat. Já jsem ještě nebyl, tak jo. Tak jo, Vedryho kolo. OK. Můžu? Kdo začíná? A já začnu. Tak začni. Jsi v zadní třetině, jsi v zadních třech řadách, nebo ne? Nejsem. Takže přední půlka, OK. Takže zkusím něco... Já vím, kde je, můžu vystřelit? Ne, nemůžeš, až na to je bude řada. Dobrý, tak Majku, pojď. Tak pojď. OK, já to udělám dost specifický. Nacházíš se na loďce? Ne. Cože? Ono tam spavnul, že? On tam naspavnoval další. Jasný, to je bait? Teď jsi vyplácal, ne? Teď jsi vyplácal úplně, guys. To je na barvě, kámo. To jsi první tři, že jo? Jo, první tři. U toho auta je hodně sněhuláků. Tam jsou tři sněhuláci přímo na autě. To se mi nějak nezdá. To jsou rusáci, kámo, oni tam jsou. Suka, blět! Moje otázka. Pojď do mě. Jsi na černé? Ne, nejsem. OK, takže to je zase oranžová spodek a no, bílá spodek.
Já si můžu moment. Ale ne, bude podle mě jeden z těch otočených sněhuláků, tady kolik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 otočených. Já se podívám, který se mi zdá podezřelý. Podle mě nebude nalepený na žádného sněhuláka, kámo. Tamhle nějaký čekuje umění. Zkus nějaký, který je otočený zády. Budu pojde se pro určitě. Ok, Paxi, pojď zeptej se na barvu, Paxi. Zeptej se na barvu. Jseš na bílé? Ano. Takže teď tady máme 9 políček, na kterých může být. Kamo, já se víš, čeho se bojím, že nás trolí a celou dobu je na tom basketbalu. Že se tam vyskákal nahoru. Ne, to by nebyl v přední půlce. Ten tam byl už nebude. To je zadní... On tam vlastně nebyl, to je pravda. Zadní trojka, tam nemůže. Takže on musí být někde tady vepředu. No. Kamo, já nevím. Tak no. Ne! Není. Ale už to bylo blízko, už to bylo blízko. Skvělý, mě to baví tohle. Tak pojď, Majku, pojď. Kamo, někde v těch dvou bude. To jíš vedle nějakého objektu? Tak mi dejte vteřinku. Okej, okay, jsme okay, otočený. Otočíme se. No, jsme otočený. A řekni, až se můžeme otočit. Můžete se otočit, nejsem vedle žádný objektu. Ne. Okej. Kam on to bude, on bude ten úplně otočený zády k nám, ne? Ten nejbližší. Uši, já už napřežiju. Počkej, máme ještě jedno? Nebo? Teď máme... Máte vlastně 3 otázky a 3 střely, takže to není šance, abych přežil. Kdo je teď? Teď... Bugs? Jsi ty, nebo, ne? Ty nebo já, Bugs? Já jsem? No. Okej. Okay. Je na tvým poli víc než jeden sněhulák? Ano. Tak pojď. No jo. Hezky pěkně. Jako možná je to až moc jednoduchý vlastně. Dával bych jenom 3 body. Teď máme 3 body. Jo. No, teď máme každý jednu otázku a jednu střelu 3x. No tak bychom to mohli ještě skrouhnout. Tak chceme to dát teď kolo na 2. Tak dáme 2. Tak kdo se ještě neschovával? Okay. Mike? Já jsem byl jednou, takže... Všichni byli jednou? Takže druhý kolo? Dvě já? Chceme to dát víc sněhuláku? No, ne, to už bude moc hardcore, to je moc malá mapa na to. To když tak můžeme udělat do příště větší a tam jich bude víc. Pojď. Ti to trvá, ne? OK, hoši. Já jsem připraven, můžeme začít. Haleluja, to byla celá věčnost, kámo. Tak jo. Doufám, že to bude fakt dobrá schopka. Rozházel jsem tu pár sněhuláků, schoval jsem se a jdeme na to. Tak já to převezmu, hoši. Tak já začnu, OK. Mente, prosím tě. Povídej. Pod stromem. Můžu se podívat? Počkej, my jdeme jenom na 2, viď? No, tak. My jdeme jenom na 2. Ne, zeptej se na ty poloviny první. Ne, já už jsem se zeptal, jak já mám takovýho tušení. Jste otočený. Já taky, že jo, taky. Jo, jsme otočení. Jo, se. Teoreticky ano. Teoreticky ano. To není odpověď. Ano, dejme tomu, že ano. Dobře, já to potřebuju zkusit, abych měl... Ne! Ne! Já jsem to chtěl zkusit. Já jsem to chtěl zkusit. Rozdíka jsem zábavu. Já jsem myslel, že se tam schovám do té kadivutky. Je to tak dobrý, jenom prostě moc průhledný, no. Jo, já jsem si říkal, první jsem tam spavnul sněhuláka, a říkám, ne, nebudu srám s tou, budu si tam sám. Dobrý, tak jo, tak Vedry máš bod, můžete se schovávat. Tak kdo začíná? Takže to bude bait, já vám to garantuju. A teďka ten Mike. Tam jsi nedostal, že jo, nahoru. Kamu, ty jsi mi sebral nápad, god damn it. Cože? Dostal by se, on tam může vyletět. A jo? Můžeme letět. Počkej. Takhle, to zjistíme úplně jednoduše. Já nebudu ani plejtovat nápad. Takhle, já bych se zeptal normálně přes polohu, kde je, že jo? Přes barevnou polohu. Jo. A pak to rozdělíme na půlku a pak uvidíme. Takže... Kdo se ptá první? Pojď Vedry, zeptej se. Já? OK, pak jsi na oranžový? Ano. Ano, takže na tom stromě není on. No počkej, je nad oranžovou nebo nad černou? Ne, je nad černou ten strom, tak to bude. Jo, počkej, tak to musím zkontrolovat, počkej, otočte se. What the fuck? Ne, já se srandu, můžete. Jo, takže... Takže seš na oranžový. Ano, to je oranžový. Je na oranžový. Okay. Tak, počkej, to se nám to hodně usnadnilo, Vedry. OK. Dobrý. Tak jo. Já se ptám. Seš na zadních třech políčkách? Ne.
A. OK, takže prvních 9. OK. Dobrý. Okay, jsi na prostřední řadě? Prostřední řadě? Prostřední řadě oranžový, takže jakoby ten střední pruh. Nevidím toho tolik, počkej. Máme se, otáčíme se, jsme otočený. Otočený? Aha. Z těch třech oranžových, jestli jsi uprostřed. Jo, počkej, já nevím, co je. Ajajajajaj, to byla dobrá otázka, Majku, ale tak máme už, po tom, co teď Mike vystřelí, tak máme dohromady už jenom tři střely. Ale počkej, prostřední to jako znamená... To je tam, jak teď stojím já, červený. To je pětka, nebo co to je? Počkej, tam, jak stojím já, červený, skáču teď, zády. Jo, asi jo, jo. Dobrá, můžeme se otočit? Ano. Takže je na... Máme čtyři možnosti. Máme čtyři možnosti a tři střely. Tak pojď, Mike, střel. Loterie, jo? Jako nemoc ne. Dobrá pro tebe, kámo. Jakoby ne, no. Tak pojď, Vedry. Vedry, zeptej se klidně, ještě se zeptej, ulehčeme si to. Ne, sakra! Vy co, mám právo na otázku, mám právo na otázku. Tak jako, já to udělám jednoduše, sedíš na židli? Nebo stojíš? Ne. Ne, okej, okay. Tak máme 50-50, no. Okej. Jako to můžeš vyhrát, kámo. Oh, ne, kámo. Je to on. Jo. Tam byl schovaný, jo. Počkej, jo. Ajajaj. Ale dobrý, dobrá hra. Jakože... Bylo to těsný. Chyběla nám jedna střela a prohráli bysme. Jo, no. OK, otáčíme se. Tak jo, můžeš začít? No. Dobrý, takže něco Wow, vidíš to, kam to dal? Nahoře, wow. Na nápisech. OK. Zeptáme se... Jednoduše. Jsi na oranžové? Ano. Okay. Na oranžové? OK, je na oranžové. Jsi jistý, ale že ten snowman, jeden tam je na oranžový nebo ne? No jeden na bílý, druhý na oranžový. Jestli se to počítá a ten nahoře na tom textu. Ne, ten nahoře na tým fialovým, že jo? No to se počítá, je v té řadě. OK. Jo, no. Jo, počkej, myslíš ten na tom stromu, jestli je na fialový? No, jestli na oranžový. No ten... Je přesně na půlce. No. Takže... Dobře, tak to je blbý, to je náš problém. Dobrá, jsi v zadních, no ještě vystřel. Tak moment. OK, byl to bait. Jsi v zadních třech řadách? Ne. OK, byl to bait. Dobrý. Tak pojď, je, to je hrozně eliminující otázka. To je hodně eliminující otázka. Jsem ho měl tam nahoru dát úplně dopředu, no. Dobrá, takže si můžu vystřelit, jo? Můžeš. Střela je tvoje. Dobrá, tak můžete. No je jich tady teď celkem dost těch, tak, ale je na oranžový. On říkal, že je na oranžový. Ale... Na prvních třech, že jo? Přidal jsem jenom dva. Jo, by the way, protože oni už další nešli. A je teda na oranžový a na první. Na oranžový třech, první tři, přesně tak. Mm-hmm. Tak pojď, dej dotaz. Takže, jseš na políčku sám? Tak mi dejte chvilku, já jsem chvilku otočit. No. Jsme otočený. Okay. Žádnej cheating, hoši. Nejsem. Okay. Takže, to máme kolik možností? No asi úplně všechny, ne? Kromě no máme úplně všechny možnosti právě, to je kromě jednoho, tam ten dole uprostřed, ten není sám, nebo ten je sám, pak tam ten vpravo nahoře, ten je taky sám, takže... Takže není to židle, takže... No vpravo dole no, jsou dva, jasně, na jednom políčku, jako výhodně zřetelně. Co? Se směje. Matematický kalkulace. A nebo vlevo dole. Okej. Mravente? To je těžký. Takhle. No vám ještě zbývá výstřelu uši. Teď... Jeden všem. Tohle final round, jeden všem. Jsi v levé... takhle. Jsi v řadě číslo 4, což je z našeho pohledu levá oranžová. Ano. OK, takže tam máme 4 sněhuláky, hoši. Máme tam 4 sněhuláky. Aj. Dva pokusy. Tak jo, dejte hlavně nějakou otázečku. Tak já do dalšího, seš vedle obrazu? Tak se otočte, prosím. Dobrá, jsem otočenej.
Dalo by se říct, že jsem vedle obrazu. Jo, dalo by se říct. Jo, dalo by se to říct, Vedry, jo? Dalo by se říct, jo, dalo by se říct. Aj. No dobrá, Vedry. Vydržel jsi celkem dlouho, vydržel jsi určitě díl než já minulou hru. Hoši, já si myslím, že to byla celkem sranda, ale že by to stačilo. Pokud byste měli zájem o pokračování, anebo třeba nějakou další prop hunt mapu přímo ve Fortniteu, napište nám to dolů pod video, my budeme rádi za každý feedback, dejte like, můžete se podívat na kanály kluku a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Takže se mějte krásně, čau! Got you thinking I'm